Rozhodl jsem se, že dneska budu utrácet Robuxy tím nejlepším způsobem. A jaký je ten nejlepší způsob? Když máte sílu. Jo, když prostě máte moc nad všema ostatníma a můžete ji využít. No a to přesně dneska budeme dělat. Máme tady pay to win hru. Prostě platíš Robuxama a můžeš si dělat, co chceš. Hádám, že 3450 dislikeů jsou lidi, co nemají Robuxy. Zatím se tady nic neděje, takže je tady místo pro krále. Co tady z těch prvních bysme si mohli koupit? Tak jako víte, co úplně první věc? Bysme mohli vysát tady všechny. Normálně vysavačem, že jo? Tak pojď, kde je vysavač? Tamhle je vysavač! Už to, počkej, ono to saje mě! Já jsem nechtěl sebe! Ne, prosím! Ale pozitivní je zpráva, že jsme vysáli úplně celý server. Co tady máme jako další? Tsunami, použijem tsunami. Hnedka, teďka, jdu platit. Boom. Musíme ale na nějakou vyvýšeninu, na nějaký velký místo. Odkud jede tsunami? Odkud jede? Já nevím, kam mám jít. Já chci jetpack. Rychle. Kupuj jetpack, já nevím, odkud jede tsunami. Letím, tady je tsunami. Do prčic, ona už jede. Zachraňte mě někdo. Já potřebuju palivo. Leť, Ryder. Přiletěl jsem jí? Nepřiletěl. Zatím jsme utratili 480 robuxů a vypadá to, že spíš ubližuju sám sobě, než ostatním. Takže si tady prostě koupím pistol. Počkat, na 20 sekund jenom, tak to musím využít. Ona nestřílí? Co to je za zbraň? Ty vole, ty mě zabil týpek s mečem. Co to sakra je? Prostě zbraň, která nestřílí. A kdo to byl? Já se mu pomstím. Tenhle ten, jak se jmenuje? Leonardo. To je Leonardo DiCaprio. Počkat. On se tady spawne teďka, že jo, Leonardo. My ho tady můžeme vybrat rovnou, tak počkat, jde, tady je Leonardo 1, 2, 3, bum. Tak pojď, Leonardo, ty půjdeš, kam běžíš, co se snažíš tady? Už tam je Leonardo. Je mrtvej. Jo, mise úspěšná. Leonardo byl úspěšně rozmixován. Co ty tady, kam běžíš pozadu? Ona mě zabila. Hele, já zapálím tu holku, já ji zapálím. Koukejte na ní. Ne, už hoří. Ale já jsem umřel taky. Hele, tamhle je nějaká holka s mečem. Jak to, že se dostala tamhle, já nemůžu jít normálně, koukejte na to. Ona je někde vzadu úplně. To se mi nelíbí. Jmenuje se Medis 325. Takže, já jí pošlu do černé díry. On mě zabíjí! Tak to ne! Tak to si počkej, holka. Jdu na to. Co uděláš teď? Haha. Jaký to vcuclo. Úplně. Sakra, ale to není dobrý, já jsem tady v té zóně, kde tady všichni šerbujou. Musím celý server potrestat, ale já možná potrestám i sebe. Co kdybych se dostal za ten vysavač? Já zkusím znovu vysát všechny. Kde je vysavač? Tamhle. Ne! Proč jsem první? Ale aspoň jsem vysál všechny. Ona utratila 570 robuxů a já 665. Co kdyby na ní přilítl blesk? Proč na mě? Jo, dobrý. Zabilo to i. Ale nechápu, proč to zabilo i mě. Tady je dokonce admin panel. Radši vylezu úplně nahoru, abych byl v bezpečí. Tak, a tady bych mohl poslat tsunami a koukat na to, jak všichni umírají. Jo, to je dobrý nápad. Tak jo, jdem se koukat na tsunami. Už jede. Hej lidi, tam dole, bacha. Blíží se tsunami. Halo, vám je to jedno? Jsem za tsunami. Whee! Ježíš, typek tady má meč a chce mě. Ne, letím pryč. Zase lezu nahoru, tam je bezpečné místo. Ahoj, tsunami. Co tady můžeme udělat? Pumpkin attack? Jako jenom na jednoho člověka nebo na všechny? Vyberu tady někoho náhodného. O, kam to střílím? Co to sakra je? Já čekal, že budu střílet na toho, koho jsem označil. Ale meteor spadne. Víte kam? Přesně tady. Tak tam koukejte. Ukáž? Ej! Sorry, omlouvám se, on tam chilloval sakra u stromu, chudák. UFO, pošlem UFO. Ale musím vybrat někoho, kdo mi tady bude vadit. Tenhle utratil 8000? Tak počkej, jak se jmenuje? Gabriel. UFO. Ne, to ne. Kde je Gabriel? Gabriel, tady je Gabriel. UFO. Tak jo, Gabrieli, poletí pro tebe UFO. Ahoj, čau. Ježíš. Ono ho to zabilo. Já to nebyl, musím jít pryč, on tady utratil 8000. Takže určitě se nebude bát použít nějaký robuxy na mě. Budu za stromem schovaný. Já můžu dokonce do stromu. Tak jsem strom, co má ruce. Myslíte, že mě nevidí? Tady někdo může kakat a tím umřít. Mě doma je zajímá, jak to vypadá, takže si to nejdřív vyzkouším. Ukáž?
Wow, jak originální. Počkat, tu je Shrek? Jo, je to Shrek. To je normálně reálnej Shrek. Čau Shreku. Co uděláme Shrekovi? Mohl by Shrek prostě kadit až do smrti? Ukáž? A ta vedle prostě, co si musí říkat teďka, že jo? No, ježíš, sorry, to byla asi kámoš nebo kamarádka. Počkat, proč jsem teďka Shrek i já? On začal tancovat. Aha, proč jsme najednou všichni Shrekové? To se mi nelíbí. Uděláme ragdoll, jenom takový lehkej, za 5 robuxů. Ty svině, ona mě zabila a odpojila se. Ale dobrý, už nejsem Shrek a tady je ten týpek, našel jsem ho. Ukáž? Jak se zlomil? Zase jsem Shrek? Sakra, už nechci být Shrek. Tady mě někdo proměňuje na Shreka furt. Dobrý, tady nějaký UFO tohle, co to má za hlavu. Big Games. Ukáž? Tady Big Games. Jo, můžeme tady žraloka poslat. Tak jo. Uká? Ty vole! Tak ten vyskočil dobře jako. Musím tady být teďka jediný Shrek, takže musíme tady toho Shreka... Ne! Ty! Ona mi vzala šrečí podobu. Tamhle vzadu je poslední Shrek a já ho zabiju. Musím ho zapálit, jinak to nevidím. Už hoří! Už hoří! Jo, Shreku! Už nebudeš nikdy Shrek. Zapomeň. Jako snažil jsem se tady najít nějakou drahou věc, ale všechno tady je za 10 robuxů a nejdražší je tady tsunami, ten pumpkin attack. Supernovu jsme ještě nevyzkoušeli a můžem kicknout hráče. Tak vyzkoušíme supernovu, ale já bych to chtěl udělat jako na všechny. Jde to? Já bych řekl, že se nic neděje. A? Aha, už. Ono to zabilo všechny úplně. Sakra, už tady utratil 1120 robuxů. Ajajaj. Jako, já bych někoho kiknul, ale zatím nechci někoho kikovat, mi nikdo nevadí. Ale tahle kočka, jestli mě zabije, tak ho kiknu. Aha, takže ninja mě zabil. Počkat, kde je? Tady ninja, kik. Ty vole, 200, to je strašně drahý. On tam fajtí teďka. Já počkám, až umře. Dobrý, už umřel. Kde se spawne? Kik, ukáž. Je pryč. Je pryč, vyhráli jsme nad kočkou. Jo, aha, já myší ukazuju, kam chci střílet. Trefil jsem ho. Já chci vyzkoušet poslední věc, jestli funguje kiknout sebe. To asi musí fungovat, ne? Reader kotě kiknul. Sakra.